Čau lidi, já jsem Shame. A já jsem Nav. A my vás tam u dalšího videa. Tohle byl takový let's play, jo. Hrajeme FNAF World, určitě to znáte, jo, měli byste to znát. Je to taková něco jako Five Nights at Freddy, no vlastně je to takový. No a je navazuje to na to. Jo, takže jdeme hrát. Dáme start. Tady dáme. Tohle je můj svět, tohle je Fandův, Nafta. Ne, to nemá. A tohle je slot 3, to bude náš, takovou společný na YouTube. Takže to zapneme, dáme Nev Game, Yes, Adventure, Normál, protože bychom měli dávat Hard. Za pár dílů vám ukážeme, jak to stáhnout. No taky možná, no, třeba jestli budete chtít, tak mi tak pište do komentáře. Že tady něco píšou. No, tady vidíte, že to máme Let's Eat, Chica, jo. To byl takový kratší díl, protože já jsem zvědavý, jak se vám to bude líbit. Tak, tady mám první byt, takže dáme tohle. Dáme pici, cupcake, to nás dolečí. Ano, a teďka dáme jumpscare, to je trošku ohluchné, nebo vlastně nebudu nic dělat. Protože je to vidět. Dáme pizzu zase. Teďka dáme, a my jsme to vyhráli. Velmi lehké. Jo, a pokud vidíte, tak vyhráváte tokeny. A teď se potom, když pojďte k tomu výdletý Mangle, to si tady můžete kupovat tyhle vasičky. A třeba na konci videa vám ukážeme, co máme my, jak na tom druhým. Jsem si to včera trošku zahrál, no. Asi 2 hodiny. Tak, tady máme další, takže za spisu, to je dobrá. Krásně ubírá. Cupcake. Bite. To je kousne. Jumpscare. No, taky třeba někdo třeba dělá to, že třeba tam plně mačká cokoliv. Já to ukážu třeba tohle. Jako to dělám třeba já. No, třeba on to taky dělá. Ale já to nedělám, protože vlastně tam... No, tak potom. Tady máme takhle, tam si mohli všimnout, že tam máme truhlu. Jo, ale když máte třeba... Počkej, Fando, počkej, přijme. Tady když dáme, když takhle budeme hrát, a třeba tady dáme cupcake, a dáme switch, tak se nám tady vyměněj. Jak jsme měli v tamtom, jak se vám to ukážem. Pojď Šejme, to jsem já, ty vole. Nafta. Ale lidi, nebojte se, my si to trochu pletem, protože teďka to je úplně první video, takže... Jo, sorry, omlouváme se. To mě nás ještě zabilo, tak se radši vyměním. Ale prosím vás, pokud se vám tohle bude líbit, ohodnoťte to lajkem, komentářem, odběrem. Jo, třeba. Jo. Tak, to jsme vám ukázali taky 2 bitvy, jak se to hraje. A tam jestli vidíte takovou tu hlavu, tak to je boss a zkusíme to. No tak co, dáme to? Tak zkusíme to. Tak jo. Zkusíme to Nafte, viď? Jo. Koukejte na toho velkýho. A sakra, použil jumpscare. To je špatný. Tak to je v háji, no. Nám to trochu díl trvá, protože... Protože byli omámený. A teď jsme dali jumpscare, teď dáme pici, teď dáme hudbu. Wow, ty on nás možná ještě dá. Potřebujeme cupcake, nás to dohýlovalo. Podívej! Jo! To bylo štěstí. To jumpscare, taky já jsem trošku oblblý. Jo. Pizza wheel. Teď budu hrát já, potom si vyměníme s Fandou. S Naftem. Já si to hrozně pletu, lidi. S Naftem, on si potom udělá to, on se potom zahraje. A my si to vyměníme. Veď Nafte. Jo. A sakra, umřela nám Chica. A to rychle vyměníme. To není pěkný. To není dobrý, hele. Nafte, to není dobrý, co? Ale vyhrajeme to. Sice jo, ale... Škoda, že jsme od Chiku, no.
Vyměníme to jumpscare. No ale když tak mě tam neuslyšíte skoro nikdy, protože já nemám čas, takže budeme točit tady ty prázdniny celý, ale potom už možná nebude čas. Hele, Challenger! Wow, hele, Balloon Boy. Tak co, myslíte, že to dáme? Já doufám, že jo. Wow. No máme, takže super. To je super hra tohle, doufám, že se vám to bude líbit. A když tak napište do komentářů, jestli se vám tady ta hra líbí. A my tady s Naftem pro vás uděláme ten, jak to nainstalovat. A i celou sérii. Jo, budeme natáčet série. Já doufám, že se vám to bude líbit. Podle toho, jak se to bude rozvíjet. Jak se vám to bude líbit. No. A ještě podle toho, jak to bude těžký, možná budou i 2 série. No, možná budou taky 2 série, no. Takže, tady je dohýlujem. A když to napište do komentářů, jestli se vám to fakt líbí, a my když tak jste tady s Naftem, my se to třeba Naftem, pro vás uděláme, jak to nainstalovat, že jo, Nafte. A potom třeba, že se vám to tady bude líbit, tak my to pro vás uděláme. Jau. Poté to musíme dát, hele, hudbu, Pizza Wheel. Top Cape, yes, super. Jo, a lidičky, pokud chcete slyšet o tom písničku, můžete se kouknout na YouTube. A koukněte se hlavně od Scotta na trailer, na tuhle hru. Takže teda se klidně na to koukněte. Jo, je to dobrý, já jsem se taky koukal. Takže tohle bude asi poslední, no, tak my ho zabijem, teda jestli se nám to povede. To bude asi už konec, to bude taky krátký. Viď, Nafte? No super, vyhráli jsme. Aby jsme aspoň ukázali ještě ty svoje účty, ty druhý. Jo, ukážeme vám to, takže tady to savenem. A ještě... Tak. Jo, takže pardon, já jsem to trošku nějak stopnul. Teď jsme zase zpátky. Víte, já jen tohle dohraju, anebo to je jedno. Takže já vám ještě ukážu to, jak to jsme vyhráli. Další Challenger. Hele, Phantom Freddy. Wow. Ale to musíme zdrnout, aby se to ukončili pro vás. Takže my jsme to ukončili pro vás. Teďka, takže tady jsme vyhráli. Tady teďka máme Balloon Boye a my to vyměníme za koho? Nafte. Třeba na Bonnieho? Jo? Tak jo, za Bonníka. Ale jenom vám připomenu. Když budete hrát FNAF Wars a dostanete někoho novýho, když bude víc Vespot, tak ho berte. Vždycky ty Vespot jsou silnější. Jo, takže já doufám, že se vám videjko líbilo, to bude asi konec, že jo, Nafte. Jo, tak my si možná natočíme teďka ještě znovu další díl. Jo, takže doufám, že se vám videjko líbilo, ohodněte toto lajkem, odběrem a můžete pište nám prosím něco do komentářů. Jestli to budete jít teda ten tutoriál, jak stáhnout FNAF World. Jo, takže já doufám, že se vám videjko líbilo, takže ahoj. Takže čusák, busák, zdraví vás Rusák. Jo. Takže čau lidi, zdraví vás všem, takže čau. Čus.